عشان هو بس كده من بيطلع هنا سام. Máme, máme. Zara, Kubo, Zara, Zara. Go slow, Kuba. Forehand, forehand, Kuba. Ah, good, Kuba. Kuba, stay low, let's go. The pass, Kuba. Na video, Josef. To si vážte, mockrát. Prosím, jete moc vás jistý, můžete dál vyskali. To se čoupě, čoupě a ještí na věře doma zíven. Stefan Bernate. Tiger 4. Člověk Good, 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 good. Dobře, dobře. Dobře, dobře, dobře. Dobře, dobře. Chyba, dobře. Hey, no, the Look at it all.